Oh!
týmu z Porsche. Další úspěšná dvojice. Tentokrát modrý, krásně modře namalovaný vůz. Ten sem přivezli Jan Vonka a Milan Klička a přivezli ho na třetí místě. Takže i tahle posádka krásné pohárky si odsud odveze. Jo, a už vím, proč to auto je modrý, protože vidím tam nálepku město Modřice, tak to by nemělo být ani jiný modrý to auto.